jsem mluvila, jestli tady jsou. Kým? Milan, že by sám přijel. Média? No, Média. Média říkal, že nepojede. Ne. Já říkala, že kdyby náhodou se něco mělo stát té vlačce, tak ona vlastně... Já jsem si říkala, že asi kvůli ní by... No. Tak tady bylo pár motorek, no. Tady to bylo prázdný, když jsme se najdli, tak bylo úplně prázdný. No, nebo tam, jo. A tady máš vedle tebe rezavo, jo? Takže já jsem prostě, jak jsem stála u té rezavy, tak jsem se otočila. A to vlajku. Ale já jsem stála tady u té rezavy. Říkám, co jim u té rezavé, ne? On říká, ježišma. Trapas, no.